Já jsem si chtěl koupit nový iPhone asi před 4 lety, ale říkal jsem si, že mám telefon, já mu ukážu, který funguje furt. Takovýhle starý. A tak jsem si říkal, počkám, až mi přestane fungovat, tak si koupím ten nový. Jenomže ono, sakra, on funguje pořád. Vždycky mi spadne na zem, rozletí se baterka a kryt, já to dám dohromady, on zase jede. A je mi blbý ho vyhodit, protože v tom je spousta součástek a drahých kovů, který asi se někde museli vytěžit, takže já musím vydržet, protože se bojím, že skončí někomu v Africe na zahradě třeba. A během toho čekání jsem si uvědomil, že vlastně nemusím mít každou novou blbost, která se objeví na trhu.